Nazdar 3D tiskaři, tohle bude takové kratičké videjko. Někdo po mně chce vytisknout malou figurku Deadpoola, nebo figurku tu bustu, už se mi tady tiskl velkou i malinkou z karbonového PLA. Teď po mně někdo chce z nějaké pastelové barvy, což k Deadpoolu úplně nesedí, ale jeho volba. Takže já jsem říkal, víš co, já mám tam na testy ještě jeden filament od Plastu Mladéč, svěží limetkové PLA+. A já si myslím, že to by mohla být ta barva. Já těch barev mám víc, já vezmu tu limetkovou. Ostatní odstíny se myhly třeba v, jak jsem dělal ten muffinotoč. Tenhle nevím, jestli tam byl nebo nebyl, možná se už někde myhnul, nevím teď přesně. Každopádně ho teď na to použiju. Takže je to tedy filament od Plastu Mladéč, PLAčko, respektive PLA+, svěží limetková. Mají těch takových pastelových, řekl bych ovocných, potravinových, to je bubblegum a dětský pudr a já nevím co, mají těch odstínů víc. A tenhle je takový moc hezký. Ten výtisk, filament má nějaké plnivo a výtisk má takový hezký, na těch 195, nakolik já tohle většinou tisknu, má takový hezký polomatný povrch. Jo, není to tak hodně matné, třeba jako politera od Polymakeru, ale je to dobře, protože jak je ten filament hodně plněný, hodně matný, jo, a že je pak takový skoro houbovitý, tak může jako míň dobře reprodukovat některé detaily a můžou tam být problémy s mostěním a s převisy a tak dále. Nedávno jsem to ukazoval ve videu, tady máme video, jak se stejná soška vytiskla různě s různými filamenty. Jo. Takže o tom to je. Tady si myslím, že je ten poměr toho plniva tak akorát, aby to mělo zajímavý povrch polomatný, ale přitom, aby se nezhoršily vlastnosti nebo vzhled těch výtisků. Každopádně, tady se to můžete přečíst o tom PLA+. Ano, tady píšou nižší tisková teplota 195, ano. Dá se tisknout i výš, jo, ale na těch 195 se mi zdá, že to je na extruderu E3DV6 tak akorát. Jo. Ten materiál je celkově takový trošku měkčí, má asi i na PLA trošku nižší tepelnou odolnost, ale to většinou, ano, tady to taky píšu, ale to většinou u takovýchhle výtisků sošky na stůl, tak nevadí, že to vydrží jenom 50 nebo kolik, nevím, jo. Prostě PLAčko, jo. No. Takže já z něho něco vytisknu, mám tady teď jeden Ender 5 Pro, který se po, já nevím, po roce, po dvou, ani nevím, se u nás objevil na upgrade extruderu, byla tam dvojka, ještě extruder verze 2 nebo 3, ani nevím, a šla tam šestka s BMG Dual Drivem, takže to jsme tam udělali. Je tam tryska 0.3, což mě trošku potahalo, to pak řeknu, a nám někdo volá, Jirko, musíš počkat, a vytisknu to na tom a ukážeme si, jak jsem si to naslajsoval Simplify 3D, třeba to někoho bude taky zajímat. Tak, tady ho mám. Odkaz na tuhle skvělou supportless, čili bezpodporovou bistu, tak odkaz je pod videem, stejně jako odkaz na materiál, a je to tištěné na 50% prostě stažené velikosti, abych tak řekl. Jo, je to, když si dáme drátěný model, je vidět, že to je opravdu hezký, detailní mesh 3D model. Jsem zvědavý třeba tady na tu kartu, jak se vytiskne, ona je takhle odstává od toho ramene, na to se pak podíváme. Tady ta přeska, tady ten granát, na to pak mrkneme. Tady ten, nevím co to je. No, meče, to je jasné, tady nás zajímá, jak to bude strunovat, jo, jestli trošku nebo vůbec, nebo moc. Převisy pod tou bradou, tam je ten úhel opravdu velký, jo. No. A jak jsem říkal, je to tryska 0.3, takže já to nastavení mám takhle, ukážu vám, tak to mám tady já nastavené. Průměr trysky 0.3 mám ubraných 5% materiálu, jo, na 0.95. Proč? Tohle je prostě věc, se kterou se pracuje, jo. Vzhled materiálu versus jeho pevnost, vzhled výtisku versus jeho pevnost, jo. Takže u těch designových dílů se pár procent běžně ubírá, u
pevnostních dílů se třeba 2% přidají, aby se to víc peklo. To už je prostě, jak říkám, často 3D tisk je přesná hra s nepřesnými čísly. Tak, tloušťku vlákna 0,38, jo, protože 0,3 tryska, takže tloušťka vlákna 0,38, 1,2 mm retrakce, mám tam konec dodávky materiálu před koncem perimetru 0,2 mm, jo, 0,2 mm materiálu před koncem perimetru, před koncem perimetru se zastaví dodávka materiálu a při zahájení nového perimetru se z těch ušetřených 0,2 vrátí. Je tam 0,2 mm Z-hop, protože jsou tam velké převisy a rychlost retrakce mám na 60 mm za vteřinu. Je to vrstva 0,1, čili 0,1 mm, s tím, že první vrstvu mám na 0,25, čili 0,1 × 2,5, že jo, máme 0,25 mm. Je tam větší tloušťka vlákna pro první vrstvu 135% a první vrstva pojede na 50%. 14 horních, protože je to desetina, jo, tak 14 horních, 8 spodních vrstev, 3 perimetry. 3 perimetry o tloušťce kolik? No, 0,38. Jo? Tady je všechno standardní. Startovní bod bude co nejblíže souřadnicím 180-500, jo? Takže 180 je někde tady a 500 je někde v dálce. Takže nejblíže tomuhle bodu se bude vytvářet šef. V Prusa Sliceru si ten šef můžeme nakreslit, to je super. Tady zase v Simplify 3D si můžeme zase numericky určit tu polohu. Teď nevím, abych nekecal, jestli to v Prusa Sliceru není takhle numericky taky. Už se mi ty slicery všechny pletou. Když tak omluvte jezdiákovi chybu. Tak. Smyčka kolem dokola, nic zvláštního, jo. Nemám odstřikávačku, takovou tu. Kdo? Divili byste se, kolikrát mě to řekne. Mám rád něco s tou tiskárnou, protože já mám průšu a já když začnu tisknout, tak ten průša mi vždycky na začátku tisku takhle na kraj udělá linku. Ale ty endery od vás mi to nedělají. Jak to na té tiskárně mám zapnout? Řeknu, no a to je věc start scriptu, tak si to tam přeneste Ctrl-C, Ctrl-V do start scriptu a máte to. Aha, já si myslím, že to dělá tiskárna. Já říkám, no to dělá tiskárna, ale musíte jí to dát nějak najevo, aby to udělala. Jo, takže já si tisknu, tady tu linku nedělám a tisknu klasicky linku kolem dokola, ale oboje je správně, to je úplně jedno. To je prostě spíš věc lenosti, než toho, že by to bylo zásadní. Samozřejmě pokud mám výtisk kompletně, úplně do kraje, jo, tak ta linka tady může vadit. Jo. Výplň 10%, nic speciálního. Přesah infilu do perimetru 20%. Jo. Nechci, aby mi to někde vyhřezlo moc, ale aby to jakž tak škytlo. Podpory. Aha, já jsem si tady dal podpory, vidíte. Podpory nechceme. Podpory nechceme. Teplota 55 na podložku a tryska 195. Jo. 55, 195, jak jsem říkal. Chlazení od druhé vrstvy 50%, od třetí 100%. A tady jsou pak nějaké takové ty nastavení ohledně, že si má bliknout naplno, když... To je vysvětlené. Mám tady videoseriál o Simplify 3D, tam je to vysvětlené, co tady ty tahátka dělají. Tady máme všechno. Standardně bych řekl. Skript G28 Autohome, G29 Meshbed leveling před tiskem, je tam bieltač na tiskárně. Rychlosti. Výchozí rychlost tisku 60 mm za vteřinu, to znamená, že na 60 se pojede infill, na 60 se pojedou vnitřní perimetry. Vnější perimetr se pojede na 50% ze 60, což byste nevěřili, je 30 mm za vteřinu, stejně jako solid infilly. A XY přesuny, movement, jo, mám tady 150 mm za vteřinu. A u vrstev pod 5 vteřin je stažená rychlost až na 20%. Tady pak bla bla bla, velice nic podstatného si myslím. A tady máme vnější perimetry, pouze klasické perimetry jako smyčky, ale uvnitř jsme povolili jednotahovou výplň o proměnné tloušťce. A tady nemáme nic. Jo? Tak.
že to slicujeme, já to typuju na nějakých 11-12 hodin reálně. Jo, je to 0,1 vrstva 0,3 tryska. Tak ukaž. Se ukaž. 8,5 hodiny píše, to ani náhodou, to bude minimálně 11. Tak. Tady je vidět, kde máme retrakce. Kde bude šéf, jo, tady je to vidět. No. Tak jsem na to zvědavý. Tak to tam pojďme pustit. Takže Ender 5 už to tiskne 12. hodinu, už to bude vytištěné. Je to tedy, jak jsem říkal, Ender 5, upgradeovaný Ender 5 Pro, který má ale jinou elektroniku lepší. A je tam extruder verze 6K1. Tady je to vlastně vidět, tady je i MPX konektor, který usnadňuje výměnu hodendu, tedy když se mění tryska, tak se nemění tryska, ale celý hoden. Takže sundají se dva šroubky, tohle se všechno odklopí, vytáhne se konektor a celý hoden vytáhnete i stopítkem a starmistorem. Ukazoval jsem mockrát, ale furt se na to někdo ptá, tak jsem si řekl, že to tady ukážu, jo? Tady to je. Tady jsem zrovna ten hoden čistil, protože tam byl zákazníkův hodend s ocelovou tryskou 0,3, což jsem nevěděl, tak já jsem tam předtím něco valil velice narychlo a filamentem s částečkama a prostě jsem tu trysku ucpal, tak jsem mu ji musel vyčistit. Říkám, jak to, že to netiskne, tohle tisk úplně běžně. A pak jsem to vytáhl, říkám, jejde, on tam má 0,3. No, takže jsem mu to vyčistil, tak jsem to zrovna hned využil, ten MPX konektor, protože když se to dělalo ten hoden, tak se nikdo nevšiml, že je tam 0,3 tryska. No a ten výtisk tady z toho zmiňovaného filamentu už se blíží do svého finále a takhle to vypadá. Myslím si, že to vypadá velice slušně. Ještě vršek hlavy a už to bude. Tisknu to na těch 195, na tuto teplotu u takového masivního dílu to bude pevné dostatečně. Strunování například zadu mezi těma rukojetěma těch mečů v podstatě nulové. To je taky věc, kterou chci zmínit. Občas někdo zavolá a řekne, vy jste tiskl na té vaší tiskárně tamto a to a máte to tam krásné a já jsem si ten soubor dal tisknout taky. Mám stejnou tiskárnu jako vy od vás a strašně to strunuje, jak je to možný? Já se zeptám, no a co to máte za filament? No a on nechce tady nikoho zazovat a řekne nějaký filament za 250, za 300 korun. A já řeknu, no jo, jenomže ten filament na tom mém videu byl filamentum, nebo plasty mladeč, nebo prušament, nebo polymaker. Jo, nebo Spectrum, teď mám hodně oblíbený. A v těch filamentech je rozdíl velký i ohledně té v úzovkách ochoty nebo toho rizika toho strunování. Tak to prostě, samozřejmě má na to vliv spousta dalších věcí, ale některé filamenty strunují, prostě můžete s těma teplotama šaškovat jak chcete a s nastavením retrakci odtrhu, já nevím čeho, stejně ten sklon k tomu strunování mají mnohem větší než jiné filamenty, překvapivě většinou dražší, kde zas až tak úplně precizní v tom nastavení být nemusíte, ono se to stejně hezky vytiskne. A když je tam třeba strunování, tak takové úplně takové to minimální, co otřete prstem, nebo přejedete s opalovačem. Tady je úhel 85 stupňů ze spodité brady, jo. Si nám to na to zaostří. To samozřejmě bez podpor, ale to jsme viděli v tom videu, v té části videa o tom slajsování. Já to ještě dám bez světla kvůli té barvě. Rozsvítíme si na to. Jo, porovnávám barvu výtisku s barvou, co vidím očima, s barvou výtisku na displeji mobilu, jak to teď točím. Samozřejmě nevím, jak máte nakalibrovaný monitor, ale tohle je zhruba ta. No, nebo ne zhruba, tohle je poměrně přesně to, co já vidím na svém displeji svého mobilu, ta barva.
odpovídající barvě toho filamentu. Takže za mě tento filament skvělý, odkaz na ten filament máte pod videem a vlastně máte tam i odkaz na tady toho Deadpoola. Nuž, já už jsem ho tam dával, ale dám ho tam znovu. Moc hezký model bez podpor. A podívejte se i na další modely tady od toho autora. Má tam těch 3D modelů bez podpor víc. Všechno jsou to takové různé bysty. Ale to byste nevěřili, jak taková bysta se dá hezky vytisknout bez podpor. To bych byl z toho blázen. Tak, máme vytištěnou. Tak, skrč nohy, Jogare. Tak se na něho podíváme. Co ta karta? Čekajte, já to přiblížím trošku. Tady máte zátiší. Až přiblížím, tak hele, karta. Ještě přiblížím. Karta dobrý, já myslím. Odstává. Pak jsme se tam dívali na co? Na ten granát. Potom na tu přesku. Já myslím, že hezky. Šef. Tohle, co tam je, to tam je prostě z 3D modelu, jo, tady takové. Ty převisy by mohly být trochu lepší, ale bych taky mohl jet pomalej, co ty převisy jenom, ale ty převisy těm plněným filamentům jdou prostě hůř. A samozřejmě taky záleží na průměr trysky, tloušťka vlákna, chlazení a tak dále. Tady ta sponka taky dobrý. Zaostří se, vyňo. No. Takže, zátiší. Já myslím, že dobrý. Jak filament, tak tiskárna. Takže opakuji, odkaz na filament pod videem. Odkaz na 3D model ve smyslu ne na stažení, jo, protože já mám pocit, že to stalo nějaké kačky, takže odkaz na Kult 3D, s kam je to stažené, na případnou koupi, ale to byly nějaké 10 kačky. Jak říkám, podívejte se na toho autora, má tam těch byst víc. A tak. Takže za mě filament skvělý. A samozřejmě přemýšlím, že víte co? Já dám pro Simplifyisty, já dám pod videem i odkaz na stažení toho mého Simplify 3D souboru. Akorát tam nebude ten Deadpool. Bude to prázdný Simplify 3D soubor. Jo, že nemůžu vám ho dát s tím STLkem, jo, takže bude to prázdný STL soubor s tím nastavením, co jsme si ukazovali, kdyby si to chtěl někdo použít. A je to teda na tiskárnu jakoukoliv s tiskovou plochou 22x22x25, nebo to je jedno, XY22x22 v centimetrech. A pozor, s krátkým extruderem, jo, na Bowdenových. Pokud můžete to klidně použít, jo, jestli máte Bowdenovou tiskárnu, nějaký Ender 3, Ender 5 a co já vím, co s Bowdenem, jo, s Bowdenovým dlouhým extruderem, můžete použít taky, akorát si délku retrakcí změňte třeba na 4,5, jo, a mělo by to jakž takž vědět taky, jo. A kdybyste to tiskli z jiného filamentu, tak samozřejmě si přizpůsobte teploty, jo, ale jako výchozí bod by vám to možná mohlo být k něčemu, někomu, jo, do Simplify 3D. Tak jo, tak to bude asi všechno pro tentokrát, díky, mějte se, ať vám to tiskne. A samozřejmě, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, Ender 5 Pro v různých verzích, s různou verzí elektroniky, se spirou, bez spiry, s bieltačem, bez bieltače, s originálním extruderem, se čtyřkovým extruderem, se šestkovým extruderem krátkým, nebo Ender 5 Plus, taky různé verze elektroniky, extruderů, výbavy, nebo Ender 3S1, Ender 3S1 pro verze Rimmer, nebo teď velice nadějnou, nebo ne nadějnou, ta tiskárna skvělá, Sermunde 1 s tiskovou plochou 28, 26, 31, uzavřenou hezkou tiskárnu, taky jsme si tady už ukazovali, nebudu to zase pobíhat,
tak ta s těmi mými úpravami se taky jeví velice slušně a dobře se prodává. Takže kdybyste chtěli 3D tiskárnu sestavenou, otestovanou, s českou podporou, včetně přístupu k neveřejným videím a vzorových dat k tisku a hlavně té podpory, tak kontakty máte pod videem. Díky, čau, mějte se.